Junior Games. Marek Rejman za volantem, Zdeněk Musek jako spolujezdec a sériový Fiat Punto. Nalož mu! Mami, sorry. Já strašně moc děkuju všem, co tady nás 12 let podporovali a tohle jsem si schoval. Jsem rád, že Zdeněk do toho se mnou šel, protože bez toho se do toho nese. Tak to mami sorry platí pro moji mámu a zároveň i pro babičku. A já bych chtěl ještě jednu věc udělat. Je to crazy. To jste vy, kluci. Ani jsme ho nerozbili. Já bych chtěl Petra Kuchaře sem nahoru.